dalšího divočáka z Freelandu. Je to Vítězka. Ahoj. Řekni mi, jak se ti bude dnešní závod? Jo, bylo to dobré, počasí skvělé. Jako až na tady tenhle ten první kopec se to jako fakt dalo. Co ti tak nejvíce líbilo na trati? Nejvíce se mi na trati líbilo asi odhad vzdálenosti. Že bylo jako, že sami jsme se tam psali a prostě. Co naopak ti moc nelíbilo? No, blížení. Jsi spokojen se svým dnešním výkonem? Jo, celkem jo, že já jsem teď loňskou sezonu nezavodil, takže to se tam se to dalo. Líbil se ti ten závěrečný běh v pneumatikách? Jo, první jsem se toho trochu bál, ale jako dalo se to. Chtěl bys něco zkazat našim pořadatelům? Určitě přijďte na další závod, bylo to tady super. Díky moc, to byl Vítěz Káč. Jo.